vítám čtenáře Modelhobby magazínu u videopředstavení nové počítačové RC soupravy Spectrum DX4C. Jde o čtyřkanálový volantový vysílač, který podle mého názoru rozvíří trošku vody v nabídce všech ostatních výrobců, jelikož nabízí velice zajímavé funkce za příznivou cenu. Pojďme se tedy na tento vysílač podívat blíže v naší recenzi. Jak můžeme vidět, tak design vysílaček Spectrum je v podstatě stejný u všech řád. To znamená, novinkou je například u všech vysílačů tato pevná anténa, není již sklopná. Výrobce to zneužívá tak, že tato anténa už se nemůže zlomit. Samozřejmě zlomit se asi může při nějakým hrubším zacházení, nicméně je to posun kupředu, nemáme tady nějakou trčící 10 cm anténu, i když při přenosové technologii 2,4 GHz. Když jsme u té technologie, tak vysílač DX4C pracuje s kódováním DSMR, což je tím nejnovějším, nicméně je kompatibilní i staršími DSM2 a DSM, případně s DSM Marine. Tento vysílač je i pojetím určen pro ovládání RC modelů aut či lodí. Co se týká ergonomie, tak je na velmi vysoké úrovni. Pogumovaná je rukojeť jak ze předu, tak ze zadu, kdy ze zadu máme ještě v balení k dispozici dva další výměnné rukojetě nebo gumové rukojetě a tak je možné si tedy potom podle svého úchopu zvolit ten pravý, jestli potřebujeme trošku tlustší rukojeť nebo tenčí naopak, to záleží na rozhodnutí uživatele. V dolní části se nachází vypínání vysílače, v podstavci je pak zabudováno místo pro 4 tuškové baterie a posuňme se trošku výše. Tohleto je klasický volant plynovládání, zde máme přepínač pro jednu funkci kanálů a na horní straně najdeme už to hlavní, čím se DX4C vyznačuje. Tak tím hlavním je, kromě pěkného designu například tady volantu, která má takovouhle více paprskovou výplň, tak je to hlavně display. Display k ovládání menu. Pak najdeme na tomto prstenci 4 ovladače pro nastavení našich funkcí a rolovací tlačítko pro ovládání nastavování v menu. Když se tedy podíváme na tento vysílač v porovnání s DX4S soupravou, kterou jsme v našem magazínu představili v podstatě přesně před rokem, tak oproti ní nabízí DX4C pouze 5 volitelných přepínačů. Ať už tento zmíněný, nebo tyto 4. DX4S k tomu přidávala otoční kolík pro ovládání dvojí výchylky a ze zadní strany měla ještě tlačítkový přepínač dalšího kanálu nebo funkce. Umístění displeje na boku není určitě výhodou. Zase na druhou stranu se domnívám, že právě toto zmenšení toho displeje a přesunutí také na bok přineslo výrazné zlevnění nákladu na výrobu oproti zmiňované DX4S. Podívejme se tedy blíže na to, co na displeji je vidět a jaké jsou možnosti nastavení v menu. Ještě předešlu, že ten displej oproti DX4S není podsvícený, to znamená za horších světelných podmínek bude hůře čitelný. Na druhou stranu je natolik kontrastní, že i při denním světle jsem se nesetkal s tím, že bych údaje nebyl schopen odečíst. V menu současně můžeme nastavit i intenzitu toho kontrastu. Zapněme si tedy vysílač tlačítkem z boku ve spod. Jak vidíte, navíhá nám systém. Je to velice rychlé a na té úvodní obrazovce vidíme v tuto chvíli, jak se model jmenuje, my jsme ho nazvali testujeme. Za druhé zde máme údaje časomíry, stav napětí baterií vysílače a pak zde máme stupnice nastavení trimu, plynu a serva řízení. Do menu se dostaneme stisknutím rolovacího válečku, který má v roubkování je plastový, nicméně to dostačuje. To stlačení toho válečku musí být relativně silnější.
Jak vidíte, nabídka je v angličtině, bohužel čeština pro Spectrum chybí. Nabídce je ještě němčina, italština a francouzština. Pohyb v menu děláme tímto válečkem. Můžeme zde nastavovat, začneme od začátku tedy. Zaprvé můžeme nastavit to, jaký model chceme ovládat. To znamená, my máme nastaven model 1, nicméně zase opět stlačíme, můžete nastavit model 2, model 3, model 4 a tak dále. Těch modelů může být až 20 uložených na interní paměti vysílače, tu paměť bohužel nelze rozšiřovat. Vrátíme se tedy zpět, zde máme možnosti nastavení reverzu, samozřejmě u nepočítačových souprav jsme zvyknutí udělat to nějakým přepínačem, tady se to děje softwarově, to znamená, můžeme zvolit například servořízení a v tuhle chvíli je reverse standardní, to znamená, točíme-li volantem dopředu, jedeme doprava, točíme-li dozadu, jedeme doleva. Když to přehodíme, tak to bude naopak, to znamená doleva, doprava. Samozřejmě my to chceme tak, jak to máme rádi. Tak, pak tady můžeme nastavovat různé výchylky, všechno je to popsáno v návodu, takže je zbytečné se tady tím rozebírat. Samozřejmě věc, kterou i zmiňuji v článku, je ten časovač. Ten časováč, já se také podržím, protože přece jenom nechci, aby mi to spadlo, je možné buď nastavit, kdy se počítá jako stopky, to znamená běží od nuly a načítá se čas užití, anebo můžete nastavit odpočítávání. To odpočítávání lze dále nastavit ještě od minimálně 10 vteřin do 99,99 minut. Já teda nevím, kolik to je, ale nicméně určitě to bude stačit na drtivou většinu modelů na jejich provoz, kdy většinou si odpočítáme například, za jak dlouho dojde energie podle nějaké zkušenosti, nebo se můžeme počítat, když máme předem daný čas, po který se může s modelem provozovat a tak dále. Takže to je, co se týká toho timeru, nicméně když ho vypneme, což znamená tady to inhibit, a vrátíme se dlouhým podržením zpět, tak jak vidíte, tak v tuhle chvíli zmizelo počítadlo časovače a nahoře se objevilo jméno uživatele. My jsme si ho nastavili jako mhm, aby to bylo co nejjednodušší. V tom článku se zmiňuji o tom, že v sekci switch, kde nastavujeme přiřazování těch funkcí těm přepínačům, jsou i položky, které v návodu nenajdeme. Samozřejmě to neznamená, že je to obrovský problém. Přece jenom se jedná o funkce, které používají pokročilejší modeláři. U těch věřím, že už se s tím setkali a mají s tím zkušenosti. Tady, jak vidíte, máme celkem pět přepínačů, to znamená A, B, C, D je tady vzadu a E je tady dole. Nevím, jestli to bylo vidět, tak ještě jednou. A, B, C, D, E. A ke každému tedy tomu přepínači můžeme libovolně přiřadit jednu z, jestli se nemýlím, 19 funkcí. Já v tuhle chvíli na přepínači A mám nastavenou dvojí výchylku, koukám, že na přepínači D také, tak to je zbytečný samozřejmě. Na E máme spouštění timeru, na B a C máme trimy plynu a trimy řízení. Vy si samozřejmě můžete navolit jakoukoliv možnost té funkce s tím, že lze ten konkrétní přepínač i deaktivovat, aby v případě nějakého zmáčknutí nebo zavadění o něj jste nenastavili něco, co nechcete. Pro dvoukanálové modely, to znamená elektromodely, které mají jenom motor a servořízení, samozřejmě stačí trimy plynu s řízení a případně přidat tu dvojí výchylku, ostatní můžete deaktivovat právě proto, aby vás to nerušilo, anebo teda využít ten timer, to znamená časováč a měřit si to, jak dlouho jezdíte s modelem, mít o tom přehled. Zde lze nastavovat samozřejmě i kanály AUX 1 a AUX 2, to znamená ten třetí a čtvrtý kanál u modelů a můžete nastavit buď lineární ovládání, to znamená, že přepínač bude fungovat stejně jako u trimu proporcionálně, nebo můžete nastavit dvoupolohové přepínání, případně třípolohové přepínání. Možností je tady opravdu mnoho, je zde i možnost startování motoru vzdáleného u spalovacích motorů, máme zde i mixy servařízení, možnost nastavování zisku plynu i servařízení a jak říkám, všechno lze tady nějakým způsobem si nastavit. Zajímavá je určitě funkce priority, ta vlastně funguje
s systémem AVC, který tedy můžeme i v tom menu, když se tady podíváme, tak AVC máme zatím vypnuté ve chvíli, kdy máme přijímač umožňující ty aplikaci této technologie, o které jsme psali nedávno v časopisu, tak si zaktivujeme a tady už si potom nastavujeme, jaký mají být zisky toho systému AVC. Možná si čtenáři vzpomenou, že tam šlo o to, že AVC hlídá jak servořízení, respektive pomocí gira hlídá polohu předních kol a natáčí je v tom kalupu tak, aby tedy model jel furt stále rovně. A druhý je zisk plynu, respektive trakce. A tady si můžeme nastavit k těm jednotlivým dvou funkcím, jakých procentech to chceme. Psal jsem o tom v tom článku, to znamená, byla tam možnost od 0 do 100% účinnost nebo ten zásah té řídící elektroniky. Zde si můžete nastavit to, co vy potřebujete, případně potom přiřadit některý z těch přepínačů této funkci a nastavovat si to i během jízdy. Tak já to zase deaktivuji. Ještě bych měl zmínit, že v tom sadě, které my jsme dostali do redakce, najdete právě přijímač čtyřkanálový SRS4210 se systémem AVC, takže je logické, že by to nastavení tady mělo být. U vysílačky chybí tedy telemetrie, to je vlastně věc, kterou DX4S má, ale já si myslím, že běžný uživatel, běžný modelář se bez té telemetrie obejde. Tak to je asi tak nějak zhruba k tomu menu. Jak říkám, všelijaké nastavení najdeme v návodu. Je tedy zbytečné, abychom se tady tím probírali a jeli to krůček po krůčku. V článku i najdete teda nějaká upozornění na to, že v návodu najdeme popis některých funkcí a konkrétně jakých. Můžeme i kopírovat mezi modely jejich nastavení a tak různě. Škoda tedy toho, že ten displej není podsvícený. Ještě můžeme ukázat jenom ten časovač, tak si ho přece jenom zapneme. Teď, jestli se nemýlím, tak jsme ho měli aktivovaný na přepínači E. Takže se dlouhým stiskem vrátíme a schválně, jestli běží, běží. Takže teď už nám to vlastně počítá čas, který model máme v provozu, s tím, že kliknutím opět zastavíme a zase jede. Můžete to libovolně zapínat, vypínat. Při delším podržení toho přepínače se stopky vynulují. Nyní zbývá ještě tady dodat to, že pod výměným gumovým krytem rukojetí najdeme i slot pro SD kartu. Ta SD karta nám neumožní nějakým způsobem rozšířit počet uložených modelů v zařízení a podobně. Nicméně nám umožní si stahovat aktuální firmware ze stránek Spectra a tím případně i získat nějaké nové funkce. Já ještě jenom ukážu, jak to není nic jednoduchého, ať už to sundat nebo i nandát. Já většinou teda, ač jsem hledal, jak jsem hledal, nemohl jsem najít tady tu správnou skulinku. Takže já doporučuji tady u přepínače A to trochu odchlípnout, potom pokračovat takhle dolů. A nahoře jsou ještě takový dva háčky gumový, který musíme tady trošku brutálnější silou odchlípnout. Teď se mi to nedaří. Tak. A tady teda se nám naskytne výhled na slot pro SD kartu. Že bych to tam dával opačně. Ano. Tak, teď tam máme tedy tu SD kartu vloženou a jak říkám, je to pouze a jenom pro aktualizaci firmwareu. Jak vidíte, tak by nám ta SD karta stejně asi trčela, což by nám nebylo nic moc příjemné do ruky a hlavně bychom nemohli nasadit ten gumový kryt. Co tedy říci závěrem k RC soupravě DX4C? Co se týká zpracování, kvality použitých materiálů, vše je v pořádku. Vysílač se dobře drží v ruce, kolečko je pogumované, příjemné, neklouže. Máme zde samozřejmě horší displej v porovnání s DX4S, v porovnání s konkurencí si myslím, že ten displej je lepší. Pravdou je, že chybí to podsvícení, které by ho řadilo mezi špičku, i když s tou
velikosti 34x34 mm. Co se týká ovládání a intuitivnosti v menu, tam si myslím není na co stěžovat. Určitě bych uvítal češtinu, která by příjemnila. Zase těch položek nebo těch výrazů není tolik, aby se v nich modelář rychle nezorientoval. Tento vysílač s přijímačem SR410, což je základní čtyřkanálový přijímač pro drtivou většinu modelů, ať už lodí nebo aut, cení na 2799 Kč, což je částka, která byla ještě před pár měsíci i dokonce nemyslitelná, a základní čtyřkanálové počítačové volantové vysílače stály hodně přes 5000. Když zmíním tu DX4S, kterou jsme testovali minulý rok a současně jsme ji zmiňovali i před pár měsíci při testování systému AVC, tak ta se prodává v setu se dvoumi přijímači, jedním SRS4210 s tím AVC a druhým SR410, tak ta se pohybuje okolo 5900 Kč. Set DX4C se stejnými přijímači vychází na ně 4200 Kč. Vezmu-li základní sadu, to znamená tento vysílač a základní servo SR410 za 2800, tak DX4S s tímto přijímačem nepořídíte pod 5000. Takže jak vidíte, ta úspora je tady obrovská. Samozřejmě se to promítlo i do použití displeje. Přišli jsme o nějaké dva přepínače oproti DX4S, ale zase na druhou stranu je tenhle vysílač není určen pro závodníky, pro profesionální jezdce, je určen pro modeláře, hobbysty, amatéry, kteří si rádi zajezdí o víkendu, ale potřebují ovládat na modelu více než dva kanály, to znamená mají třeba spalovací motor nebo mají osvětlení, jo, můžete přiřadit i zapnutí, vypnutí osvětlení, případně máte model, který má převodovku, tak potřebujete, tady vlastně můžete nastavit jen jeden kanál až třípolohový, to znamená vpřed, zpět a neutrál. Tohle to všechno tady ta vysílačka nabízí a za velice příznivou cenu a určitě si myslím, že si Spektrum zadělal na jeden velký problém a na jeden velký úspěch. Tím problémem bude to, že DX4C přetáhne mnoho zájemců o DX4S, takže předpokládám, že ty prodeje DX4S půjdou dolů. A tím velkým úspěchem bude určitě prodejnost, protože ať jsem hledal, jak jsem hledal, tak v našich končinách, nebudu-li se bavit o nějakém šedém dovozu z Číny a potom nějaká nezáruka a podobné věci, tak budu-li se bavit o našich končinách, co nabízejí naši dovozci, tak DX4C nemá v tomto případě konkurenci. Pokud ji má, tak za více peněz. To znamená, ve poměr cena výkon nemá konkurenci. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na příště, na shledanou.